Dobrý den, dámy a pánové, dnešním hostem tak je Jan Pokorný, alias Pokáč. Krásný dobrý den, čau Pokáči, ráno tě. Či večer, ať už se nacházíte v jakékoliv části dne. Pokáč umí hrát na kytaru a já taky umím hrát na kytaru. To jsou dvě silná tvrzení, jedno silnější než druhé. Já jsem si řekl, že když už tě tady máme, tak bychom mohli složit nějakou písničku, nebo bychom mohli něco naučit, ne? No já se přiznám, že jsem tady teda bez honoráře, ale můžeme... To nesmíš říkat. Ale můžeme zkusit něco takového jednoduššího. Jo. Něco takového jednoduššího. Tak. Tak. O čem budeme psát? Můžeme složit písničku? Třeba... složit písničku o tom, že vousatí chlapi jsou sexy. Dobře. Něco pravdivého, víš? Ať jako... To. Mhm. Jo, tak já ti ukážu, co umím, jo. Umím toto. To je dost falešný, dál. Pak umím toto. To je dobrý. Jo, pak umím toto. Jo, takže... Jestli vám připadá, že máte špatný zvuk, tak nemáte. Kdo opravdu to, co se tady liné z tohoto nástroje? A ještě umím tenhle ten akord. A to je kolik je? Čtyři? Nebo potřebuju čtyři, ne, na písničku. Stačí tři? No, tak, tak tento, no, okej, okay, a tento. A nechceme si naladit tu kytaru? Asi ne. Já to s dovolením naladím, používám to aplikaci na mobilním dobře. Telefonu značky Jablko. Tak já to, to tady. Ty neumíš ladit podle sluchu? Je to vždycky lepší podle aplikace. Tak dáme, pane, máme první zjištění, Pokáč neumí ladit podle sluchu prostě. Protože to znamená, že nemáš ale absolutní hudební sluch. No to není žádný tajemství, to já nemám ani poloviční. Takže to je všechno naprosto v pořádku. A co jinak říkáš na tu kytaru, jako dobrá? To hraje jak? Jo. Do outučka s tím. Stála asi 1200, ty. To já bych za ní dal klidně třeba i 700. Tak. Tak teď zkus ty tvoje akordy, teď to bude hrát trošku. Jo? Hmm. Tak jo. Tak počkej. No ale to právě tomu já nerozumím, jo? A sakra. Akordy jsou jedna věc, ale ano. Ta melodie není závislá na akordech, ne? Můžeš hrát stejnou melodii do jiných akordů, ale někdy to bude tahat za uši. Jo. Mhm. A jak moc velký je spojení mezi těma akordama a tou melodií? Akordy jsou složený z nějakých určitých tónů. Jasné. A ty melodie, které hraješ, ty typicky jsou z těch tónů, z kterých jsou ty akordy. Různý tóny jsou stejný pro různý akordy. Čili stejnou melodii můžeš hrát třeba pro C-dur a A-mol, bude to znít oboje dobře. Ale nemůžeš hrát to samý třeba pro C-dur a cis-dur. To bude znít úplně ze zadku, jak se říká. A tohle to ty víš jako ze zkušeností, anebo jsou na to pravidla? Ne, to jsou pravidla. Tak to jsou pravidla, to se dá jako naučit. Jo, jo, jo. Takže to skládání písniček se dá, je to věc, můžeš jít podle nějakých pravidel, a když znáš ty pravidla, tak složíš písničku? Tak rozhodně to není žádná raketová věda, takže jo, píšeš prostě různý melodie. To právě je o tom, že spoustu lidí se bojí třeba, tak jak mám napsat song, tak to je nekonečně snad tónů, co můžu zahrát, tak no. Co mám probat. Ale on jich je vlastně málo. Akordů je taky málo, když se člověk uvědomí. Takže potom to je o to jednodušší, že to není až tak složitý. Uh-huh, okay. No, to je pěkný e-mol. No. Super, no najednou to zní. Bravo. Tak já bych dal nějaký tři akordy, bychom mohli opakovat dokola. No. A do toho něco teda vymyslíme. Tak jo, tak mám opakovat tyhle ty tři, jo. Ečko, Cčko a A-mol. Zkus. Mhm. A jaký chceš rytmus? Klidně ten. Tak dáme valčík. Jo? Ať si můžeme i trsnout. Tak jo, tak já budu hrát valčík a ty teda něco vymyslí. Začni. To jsme si to hezky rozdělili. Tak. Zkus začít ten e-mol. OK. Mm. Potom... A co ještě umíš? Gčko a A-mol a ještě Dčko umím. Jo, výborně. Tak budeme hrát. A-mol, potom, potom ten to Dčko, a potom E-mol, to je krásný valčíkový postup. Uh-huh.
Tak. A znovu tuhle čtyřku. Ne. To je tam, je to jakoby A-mol, D, E-mol a zase A-mol. A potom zase A-mol, D, jo, čili to A-mol tam je vždycky dvakrát za sebou. A tobě už se jako, to už máš text, jo, v hlavě nějaký? Ne. OK, tak jdem na to. Mm-hmm. Vousatí chlapi jsou vždycky nejvíce sexy. Jiného chlapa než vousáče už nikdy nechci. Svými fousy mě vždy polechtá mezi mými ňadry. A když přijde z hosta... posral. Jde, pokračuje. No tak teď jsi to posral, teda opravdu. Tak budeme. Počkej, ty to hraješ tak jak já. To je to samý. Místo E-mol si tam dám E-dur, to mám radši. Ale ok, E-dur. Schvaluju. Vousatí chlapci ti vždy byli nejvíce sexy. Jiného chlapa než vousáče už nikdy nechci. Svým plnovou se mě vždy lechtá mezi mými ňadry. A když přijde z hospody, je vždycky komplet na hadry. A to já mám ráda, to já mám ráda, to já mám ráda. To já mám ráda, když mi fousy lechtá má záda. Ty vole! Kdo to první hraje na YouTube, garantuju minimálně milion dílů. Ale tohle z toho přece, tak to jsi musel připravit přede mne. Ty mě podceňuješ, Sando. Ne, tak tady to je takový základ, co prostě tě napadne, když už to děláš nějakou dobu. No ne, já jsem fakt myslel, jako, že budem skládat písničku, to bude jako cringe, ale ty se fakt teď složil tady během ty vole 20 minut hit. Dobrý základ písničky. Jo, ne, hit. No, tak honem někdo, ale už tam někdo, vousatí chlapci, take jedna. Tady je to moc sexy, ale to nám nevadí, jako to je naschvál takhle. Co? Dobrý, v pořádku, já myslím, že se to povedlo. Když to někdo, klidně to někam nahrajte, nebo to ještě rozepište. No počkej, ne, já to nahraju na svoje sítě. Ne, nikam to nenahrávejte, na to vlastně autorský práva. Copyright Sanda Show. A nebo já vlastně, ne, na to vlastně. Je to tvoje, já. Ty mi tu písničku dáš, já mám lepší. Ty vole. Na to si plácnem. Tak jo, máme novou znělku, dámy a pánové. Já jsem se chtěl zeptat, jak dlouho se skládají písničky, ale teďka je to trapný. Jako potom je to vlastně rychlejší, než ty se stačí zeptat na tu otázku. Je to, jo, ale jako, fakt na tom není žádná raketová věda. Jako, taky se člověk učí, nevím, 15, 20 let se učí jazyk. Učí se, nevím, prostě programovat, učí se stříhat video, bůh ví co. Tak se tak se naučí psát písničky. No. Neříkám, že to nějak umím, to nedej bože, ale nějaký jako basic, tady vyplodit nějaký nesmysl, který trošku má nějaký, jako, trošku aspoň dává smysl, tak to se dá naučit. Je to vlastně, dokázal bys improvizovat? Ne, až teď jsem trošku překvapený, že se nám to docela povedlo, ale ono je ještě rozdíl jako improvizaci sám takhle jako na pohodu a pak ještě sám třeba prostě před plným, jo, před plným sálem a zároveň je rozdíl napsat písničku a napsat dobrou písničku. Na to taky pozor, to napsat písničku, to je hned, napsat dobrou písničku se nepovede taky vždycky, jo. Aha. Ať už jsem to já hodně třeba nakoukaný rozhovor s Edem Sheeranem, ten říká, jo, prostě vždycky musíte napsat pár všeckých songů, abyste pak napsali nějaký dobrý. To je, toho nebojte. A kdybychom teďka šli do zkušebny prostě a dal jsem ti do ruky kytaru a začal jsem bubnovat a byl by tam ještě basák nějaký, tak jako umíš jamovat? Jamovat? Baví tě jako jamování vlastně, tato, právě, tento tak improvizace. Právě, že moc nebaví a moc teda tím pádem to ani neumím, z toho důvodu, že já se nepovažuji nějak extra za muzikanta, jo, protože já třeba nemám moc rád třeba chodit na koncerty kapel, aha. Jo, na mě je to moc nahlas a moc to, fakt nerozeznám třeba dobrou kapelu od špatný, podle mě je to prostě nahlas. A z toho důvodu já preferuju hraní jenom s tou kytarou a zpívání nějakých těch svých textů, který když třeba někdo zná, tak si to zaspívá se mnou a o tom to je. Já třeba, jestli znáte, nevím, Záviše, jo, to je takový taky alternativní typ. Tak třeba to je přesně jako kdyby on začal hrát s kapelou, tak mě by to vyloženě štvalo. To prostě ztratí to kouzlo, který to má o tom, že on přijde s tou kytarou stejně jako u toho ohně a vy si tam sednete dokola a zpíváte s ním. Uh-huh. To si myslím, že je to, proč já to dělám a co mě o tom baví. Xavier Maxu znáš?
Znám. Dost ho respektuju, ale až tak mě to třeba nebaví ta muzika, jo, se přiznám. Aha. Jo, ale veškerý respekt jako za to, co dělá a za to. Nebyl jsem tam na jeho show, bohužel, který prej jsou dost dobrý. Takže třeba no, někdy se mi poštěstí navštívit, takový svérázný. Svérázný, no, ale jako zábavný. No, právě. A to na tom cením, protože jedna věc je mít dobrý song a druhá věc kolem toho třeba jako i umět něco říct mezi těma písničkama a udělat nějakou srandu. No a ty říkáš, že teda rád hraješ u ohně, takhle, nebo že ti to přijde, že ti to jo, baví tohle, no? Jo, přesně. Ale taky máš jako vyprodaný haly, ne? Tak to nemusí být přímo u ohně, ale je to všechno o tom, že je tam jeden ten člověk s tou kytarou, s těma písničkama, který třeba dávají občas nějaký smysl a není to jenom prostě o refrénu, který se opakuje při rozblbnutí. A ty lidi, co přijdou na ten koncert, ať už je jich 20, 200 nebo 1000, tak prostě furt tam já s tou kytarou a oni zpívají se mnou a je to krásný a je to to, proč já to říkám. Já třeba ani nějak nemusím, aby ty lidi na tom koncertě nějak extra pařili, aby pak odešli a říkali si, ježiš, to je nejlepší zážitek před tak jako, já mám rád, když přijdou, zaspívají si a pak odchází a říkají si, ježiš, to bylo jako pěkný a příště bych rád čel znovu, protože to bylo fakt dobrý. A míváš na těch koncertech, ty tam vůbec jsi tam bez kapely, ty jsi čistě akustik? Jenom takhle, no. Nemáš bubeníka, basu, nic? Nechci. Zbory? Nebo nějaký dobrovolných hasičů, občas, když to basta. Ne, já myslím, ale já myslím, jsou to sbory, takový ty vždycky tři ženský, ne. Co jako v pozadí pomáhají s refrémama. Občas tam nějaký ženský v pozadí pomáhají s refrémama, ale nic takového, hrou vyloženě jenom sám a tak mě to baví. A kolik jsi měl nejvíc lidí na koncertu? Tak to má největší koncert, jako to jasný. No takhle, tak hrál jsem na nějakých akcích jako přicmrdávače třeba v O2 aréně. Jo, ale to nebyl můj koncert, jako můj koncert. Můj koncert asi nejvíc lidí jako bylo... Předskokan. Tam to bylo spíš jako přicmrdávač Předskokana, který byl ještě asi osmý Předskokan. Takže vyloženě, tak se tam jako jsem všechny hodně zajímal. Ale na mém koncertě asi před rokem v prosinci, na křtu prvního alba v Lucerně, kde bylo nějakých 1000-1100 lidí, tak to byl rekord. Nicméně, tímhle bych zároveň rád všechny pozval na svůj křest druhého alba, do Fóra Karlín, který bude sice až v říjnu, ale už teď máme prodáno, je tam kapacita 3,500, už teď máme 2,5 prodáno. Tak budu rád, když dorazíte, protože tam to bude opravdu velký, tak jsem zvědavý, jak a to jsou půjde. Tam, je tam nějaká VIP sekce, jako nějaký VIP lístky? Něco tam asi možná, ale spíš jako ne, že by se to dalo koupit, ale to bude pro nějaký partnery a tak. Pro nějaký lidi jako známý, co by si když chtěl pozvat. Když se vozveš, tak to nějak vymyslíme. Jo, rozumíme. Ale a to mi ještě vysvětli a s těma předskokanama. Tomu já nerozumím. Já když jdu na koncert, třeba byl jsem teď na koncertu před 5 letama, na koncertu Nightwish. Teď, třema rokama jsem byl na koncertu Nightwish a oni měli koncert 3 hodiny. Ale předtím tam prostě byly 3 hodiny, tam byl program. A mě vlastně jako nebavily ti předskokaní, mě to docela unavilo. Jako, proč jenom stát v kuse, ty vole, 6 hodin, proč se používají ti předskoky? Proč nejde rovnou ta hlavní? Je to jako mi na to rozehřátí toho publika, aby, jak se říká, ten hlavní nešel do studenejch. Takzvaně, jo, je to o tom, že ty lidi... Se neumí rozehřát sám, jako to? No tak... Je lepší, když oni už jsou trošku, ale jako 3 hodiny být přeskokaná, to je moc. Aha. Jo, přeskokan by měl být 0,5 hodiny a stačí. Ale vlastně, i když ten přeskokan je špatný, tak ty lidi jsou vlastně naštvaný a těší se na toho hlavního. A když ten přeskokan je dobrý, tak si říkají, wow, to je dobrý, teď se těším na toho druhýho. Jo, takže to vlastně je zajímavý v tomhle, že, ale jo, nesmí to být 3 hodiny. 3 hodiny, jako fakt jít někam na koncert, tak jsem to bych zažil, a pak tam čekal vlastně hodinu a půl, než odehraje. To fakt jako Když se vrátíš, už za partu prostě a kolikrát se dělají takové věci, že tomu předskokanovi se třeba jako v těch velkých halách, že se mu třeba jako stlumí zvuk hodně, nebo se mu dá výrazně nekvalitnější zvuk, nebo se mu vložit, třeba vypne basa, nebo aby to fakt jako znělo i blbě. Aby fakt, to, jo. Aby ten hlavní potom jako vynik. Jo. A to seš ty, ten, který mu se vypíná zvuk a zastavuje ano, zvuk. Ano, to je story of my life. Ty, co chodíš mezi ty studené čumáky a musíš je rozehrát. A ne, tak teďka vlastně já už si jezdím svoje turné, takže já mám svýho předskokana, ale já mám samý... Ty už máš teďka svýho předskokana, jo? Jo, tak už vlastně, já vždycky na jaře je turné, na podzimě turné a v létě se jezdí festiáky, letní akce a tak. A na to turné vždycky je nějaký předskokan, teďka už bude... Budu mít už pátý turné, nebo čtvrtý, nebo takhle nějak. No, ale já mám zase vždycky šikovný předskokany, takže... Jasně. A... No a to musí docela záhul, ne? Jako léto,
těch festiáků to máš? Třeba... Co týden koncert, co týden festiák předpokládám? Přes no to je spíš co týden 5 koncertů. Já třeba za loňský rok jsem měl 150 koncertů, což je docela dost a pak to trošku leze na mozek. Zejména to cestování, to se jako nezdá, ale to je prostě oproti každý víkend fakt najdete 1000 kiláků v tom autě, tak to prostě vás už tady jedna až tak nebaví. Ono vás nebaví, ani když tam jedete poprvé. Na to, když tam jedete prostě po řidiče nemáš ještě svýho. Řidiš si sám. Zatím ne, ale scháním. Takže jestli náhodou je tady nějaký zájemce, který by mi chtěl vozit, určitě se vozvěte, platím zlatem. Kolik jsi říkal, že těch koncertů, že jsi měl? Za loňský rok 150. 150 koncertů. A dokážeš pořád jako dát do každého toho koncertu 100% energie? Jo, už jenom díky tomu, že já té energie proto nepotřebuju moc. Já tam nejedu žádný stage divy, já tam vlastně fakt přijdu s tou kytarou a hraju. A fakt je to vždycky o těch lidech, který když to baví, tak prostě tu energii vracej. Když ne, tak je to prostě celý naprd a to já do toho můžu dávat, co chci. Takže jo, neříkám, když je prostě za víkend 5 koncertů, tak pak jsem třeba rád, když ten den potom ten koncert není, jo, ale tak to asi tak, jo. A ještě mě zajímá hlasově, jak to dáváš. To musí být náročný. Já se sám divím, ale neměl jsem zatím sebe menší problém, díky bohu, přičem všichni jako kolem mě, Voxel, Sebastian, všichni měli nějaký, jako, měli nějaký problémy s hlasivkama, ale já vzhledem k tomu, že ten můj zpěv, já tomu říkám, to je spíš takový jako mluvení do melodie, to není ani pořádný jako zpěv, tak možná i díky tomu, že to nějak jako nepřepínám, tak ty hlasivky držej a fakt zatím, jako paradoxně nejhorší bývá, vůbec ty koncerty nevadí, ale když třeba pak jste někde na party, kde je hlasitá muzika, zase jsme u té hlasité muziky a musíte se, a to znáte, že druhý den prostě nemůžete mluvit, tak to je jako jediný, co vždycky se dávám bacha, nebejt někde moc dlouho, protože pak ten druhý den prostě člověk nemůže mluvit. No. Mm-hmm. Takže problémem zpěváka nejsou ty koncerty, ale jsou ty party. Party, to je nejhorší. Nejhorší. A hele, mě zaujalo, já jsem si, máš stránku na Wikipedii a četl jsem si, co tam se o tobě píše, četl jsi to někdy? Díval ses? Ano. A editoval jsi to někdy sám? Ano. A řeknu vám proč, Má to prozaický důvod a to, že mě poslední dobou hodně, nebo poslední rok třeba, hodně mi lidi, píšou lidi, že o mě píšou referát. Tak vím, že kdy jsem se narodil, odkud pocházím. Ve škole, jo? No, přesně tak. Tak jsem tam dal to datum narození, ať tam je, a myslím, že je to místo toho narození, a to je myslím jediný, co jsem tam nějak pozměnil. Ale ty, jestli náhodou máte někdo chuť, to běžte prosím poopravit, ono to je takový jako, ta moje Wikipedia je taková poměrně ostudná. A navíc, je, no, docela. No, to je možná i lepší žádná, než takováhle. No, až tam to datum narození. Ale ono pozor, ještě, já jsem se teda chtěl trošku nějak jako, a chtěl jsem mu dávat nějaký smysl, protože tam je prostě, já to jako nechci dotknout někdo, kdo to jako udělal tu Wikipedii, moc za to děkuju, ale jdu tam jako, udělal vše přesně, jestli si tam říkají, Jan Pokorný hraje na kytaru a je počítačový expert. A já když jsem to chtěl třeba upravit, tak ono, Ježíši Kriste, no. No, Jan Pokorný, písnička. Jan Pokorný, to je v pořádku, tak a vidíte. Je navrženo přejmenování tohoto článku na nový název Pokáč. Rovnou, vidíte hned první průšvih. A to nejde jen tak, že to přejmenuješ na Pokáč. Ne, ty to musíš nějak šíleně prostě založit novou stránku. Tam tohle to nějak přeposlat. No prostě je to naprosto šílený proces. Prostě založit novou stránku a tohle to tam přesunout. Naprosto neřešitelný. A neřešitelný a nesmyslný vlastně. Asi je to napsané, že jsi písničkář a textař pop folkové scény. Co to jako znamená? Popfolko, no. Já stotožňuji jako, se s tím, no vždycky je to jako těžký takhle označit, jo. Ale... Bejt textař nějaký scény, já nejsem textař nějaký scény. já třeba dělám jako, když už tak já dělám popfolkovou muziku, ale textuju pro Miraj. Jsou Miraj popfolk? Těžko říct. Tak bych, že jako rozhodně ne. No pop jo, jako. Pop jo. Takže a ty se nestydíš, nebo, sorry, jasně, ale jsou lidé, co říkají pop je taková ta jako méně kvalitní hudba. A ty se s tím stotožňuješ, když to napsáme, že děláš pop. Nevadí ti to? Pop já mám rád. Jako mezi moje oblíbený patří třeba Taylor Swift, což je jako čirej. Taky mám rád Taylor Swift, ale než začala dělat, mám rád její starší tvorby. Jo, jak tak, ještě jela na banjo, písničky a tak. No, teď už jako Love Story, ty vole. Poslední album to je hrůza, to už je fakt neposlouchatelné. Bohužel, no, ale jako přesně, tak mám rád. Čím starší, tím asi lepší. No, ale jo, tak pop je vlastně všechno, co je mainstream. Mainstream já mám rád, jak Kerej samozřejmě. Jo, mám rád Miraj, nemusím nějaký jiný, vlastně popiny. Mm-hmm. Takže
Takže jo, poprozumě se za to nestydím, když nevím, jako popfolk, naopak jsem takhle se s námi označil. Hele, a u té Taylor, myslíš taky stejně jako já, že se tam stalo prostě to, že si ji vzali do parády producenti, kteří trošičku upravili ten, to, co ona dělá, víc toho country, do víc elektra, danceu, nevím. Já to můžu soudit jedině z mýho hlediska, kdy lidi třeba, co jsem začal spolupracovat s Voxlem, tak mi jako začali psát, no, předtím to bylo lepší, ale chápu, že nějak musíš platit složenky. No. Jo, to prostě, já si myslím, že to core u té Taylor, to není o tom, co někdo prostě si, ne, prostě člověk podle mě vždycky, core na těchto nějakých úrovních, dělá prostě to, co ho baví a ten člověk se mění, to je jasný. Taylor se mění, prostě jako že už teďka nedělá, neposlouchá to, co poslouchal jako 15letý kuře, takže rozhodně si nemyslím, že dělá něco proti svojí vůli. Naopak, začal jí bavit pop, zároveň věděla, že to funguje, tak si na to třeba vzal jiný producenty, OK, ale nemyslím si, že zejména u nás, že jako někdo byl dílem nějakých producentů v Americe, možná nějak, ale furt si myslím, že jako Taylor je taková osobnost, že ta v tom má rozhodně svoje slovo a nemyslím si, že by dělal něco až tak moc proti svojí vůli. Kesha je dílem producentů. Ale to je zase jiný příběh. A to už nikdo dneska neznal. To už podle mě jako schválně, dejte vědět, jestli znáte Keshu. Měla asi dva hity, já jsem poslouchal její album, bylo to strašný, ale dobře se u toho pracovalo. A ta už dneska neexistuje. To byla no taková ona, ta hvězdička, co vylítla. No ona pak měla tu kauzičku, jestli se nepletu, jsi zaregistroval? Ne. Ne? No, ne. No to bylo, no to byla to Kesha podle mě, no obří kauza, že ji zneužíval ten její producent právě. Aha. Dr. Luke? Jo, tak ty vole. No, to jsem myslel, že to říkáš. Ne. No, no, tak to měla přesně. A to byl obří skandál. Aha. Rok, dva zpátky, možná víc. Dr. Luke, jeden z top producentů světových. Teď už povím, taky nikdo neštěkne, protože tady po té kauze, kdy se ukázalo, že on tu Keshu nějak jako asi to. Tak to je, jo, v Americe je takový velký téma, což je správně, protože to prostě nemá dělat. A jo, tak ona asi i s tím nějak prostě to prostě skončilo, protože neměla toho producenta. Naopak, možná pak byla i ráda, že ho neměla. Okay. No, každopádně, já tady na té Wikipedii jsem našel, že to máš napsáno, jo. A absolvoval magisterský titul obor otevřená informatika na ČVUT a při studiu softwarového inženýrství byl na půlroční stáži v Bruselu. Je to jako písnička, teda Wikipedie o jako muzikantovi, tři čtvrtiny toho jsou, jak jsem prostě studoval IT. Já neříkám, že to není zajímavý. Jo, to naopak si myslím, že jo, ale a v tom textu, to je taky super, tam od tím, jo, no. Napsal to, že no, a spolupracoval na třetím ročníku projektu Aqua Babes. To je pravda, ale spoustu dalších jiných, proč tam proboha, ne, ale tak jako, sranda musí být, jak se říká. No takže ty jsi ajťák. Jo, vzdělávám, jo, a povahou. Tak jaký největší projekt si neprogramoval, co? Tak já jsem byl spíš takovej vědec. Že my jsme si již bádali, jo, já jsem na soustředí inženýrství. Já nejsem ajťák, já jsem vědec, to říkáš holkám na rande, ty vole. A stejně to nefunguje, takže. A já jsem studoval počítačový vidění, takže já právě jsme byli v té Toyotě, tam jsme se podělili na tom, že jsme dělali ty samořídící auta, takže takovýhle věci. Ale že bych sám vyloženě vyvíjel nějakou apku nebo něco takového, to ne. Ne. Vlastně, počkej, na Gimplu, ne na Gimplu, na výšce jsem dělal nějakou brigádu, něco pro policii ČR, který to měli nějak na měsíc zadarmo a pak za to měli začít platit, což se nestalo. Takže už to asi nepoužívali. Prostě kariéra ITáka jako není už za tebe úplně ta cesta, kterou jsi vydal, předpokládám? Jako není to, v čem bych měl nějaký výrazný ambice. Takhle. Ale webovky si dneska nedělá, to už ti někdo dělá prostě, jako neděláš dneska aktivně ten IT obor. Hele, jo, jako chodím furt dva dny do práce. Jo, no. Takže ty programuješ do dneška jo, pořád. Jo. A teďka konkrétně v Pythonu, nějaký apky, dělám nějaký servis, kde hledáme nějaký chyby v e-shopech nebo něco takového. Já tam chodím, že jako si odpočinou to pondělí, úterý po těch náročných koncertech. A baví mě to, tak proto to dělám. Takže od středy do neděle koncertuješ a od pondělí, úterý programuješ? Já spíš od středy, čtvrtka do neděle, vlastně jo, od čtvrtka do neděle koncertuju, od pondělí, úterý v práci a ve středu mám víkend. Jo. Tak to tě teďka ruším na víkend, tě. No, to máš dneska víkend. Právě. A věnoval jsem ho tady Standovi. Co si o tom myslíte? Vám, divákům hlavně, že jo? A vám hlavně. A vy jste s Pedrem natočili písničku a tam právě zpíváte přestaňte vodit svoje děti do hudebních škol. Takže ty nemáš hudební školu. Mám 7letou. Chodil jsi do hudební školy. Jo. Dobře. Jo. Ale na piano, prosím pěkně. Aha. A tam se naučil ty principy, o kterých jsme se bavili. Vůbec, mě to strašně štvalo tam. A nenaučil jsem tam jako moc nic. Nějaký základy to asi nechalo ve mně, ale já jsem do nějakých třeba 15 chodil do té hudebky, no 14, pak jsem si dal 2 roky asi pauzu, protože mě to fakt jako štvalo, byl jsem nadšený, že jsem to nemusel dělat.
A potom jsem se začal sám učit na kytaru. Hmm. A jak člověk si tak hraje ty věci, tak zjišťuje, že ty věci jsou vlastně jako dost podobné, začne tam vidět prostě nějaký věci, že ty akordy jsou stejný, že ty songy jsou jiný, tak jako co to znamená, že prostě, když to transponuješ sem, tak je to vlastně stejný jako předtím, no. A tak jsem jako začne určitý, jako nacházet určitý principy a tak se dostane k tomu, že pochytí trošku, jak se vlastně tyhle ty věci dělají. A řekl bys o sobě, že máš talent? Ne. Ne. A není to přehnaná, jak se tomu říká? Ne. Ty se myslíš, že nemáš talent. Tak co teda umíš, jako? Co by si řekl, že je to, co umíš, proč lidi poslouchají tvoje písničky? Hudební sluch říkal, že nemáš, talent nemáš? Tak talent nemám, ale to neznamená, že nemám třeba trošku něco jako natrénovalýho. Talent se u nás obecně považuje jako vrozená věc. Jo, není to tak třeba jako v angličtině talent, trošku je to spíš jako skill. No. Jo. A tak jak nějaký skill asi mám, hraju na to 10 let, tak trošku to jako třeba ovládám, ne nějak extra. Ale proč ti lidi na to chodí? Napište nám do komentářů. Jaká je nejstarší písnička, co je někde dostupná na internetu nebo na Spotify? Zima. Zima, jo. A je poslouchaná? Je známá? Já ji neznám. Známá není, ale... No. Tohle to, jo? To horní, to je... Toto? No. Před 7 lety? No, nahráno někým jiným, jo, ale napsáno asi před 10, myslím. Chviličku dáme, jo, lidi. Tak jako každý rok na nás tam ze zhora padá sníh, už se těšíme, až pojedeme na staních a na lyžích. Děti se koulou na stráních, sněhu a chystaní. Svátky vám. Jo, dobrý, to stačí. Hit. Aha, ale slyším tam pokáče. Jako ne, teda, že slyším tebe, že zpíváš, ale slyším tam trošičku ten tvůj styl. Jo, tak. Nevím, jestli se tomu tak správně říká, ale mně se na tvých písničkách líbí, mně přijde, že strašně dobře pasuje jako rytmus té hudby do toho textu. Jo. Je to frázování, nebo co to je? Jo, tak to by mělo být u všech jako písniček, které jsou někde veřejně, ale tak jako, jestli ti to přijde, že je to zpívatelný a že to poslouchatelný, tak jsem rád. Kolik máš doma kytar? Jednu. Ale ukulele mám asi 3. Jednu kytaru, 3 ukulele. A ještě nějaký hudební nástroj? No, jako tamborínu jsme teďka kupovali do klipu, tak tam mi zůstala. A jinak to je vlastně všechno. Jo, klávesy. Klávesy. Nejseš takový ten typ hudebníka, co má prostě doma vůbec stavěný studio. Říkám, já se obecně za hudebníka jako moc nepovažuju. Já jsem spíš ten, co píše nějaký ty texty do té melodie. Skromnej, přehnaně skromnej. To je to, co jsem... Nejseš přehnaně skromnej. Tak já se jmenuji příjmeně Pokorný, takže si myslím, že to svým způsobem k tomu pasuje. Někde jsem čet, že je výzkum, že lidi, kteří se jmenují příjmením Kovář, nebo jaký takový třeba pekař, jo, že mají mnohem větší pravděpodobně, že se stanou doopravdy tím pekařem, tím kovářem, než jako někdo s jiným jménem. Otázka proč, odpověď byla, že a hypotéza asi nejspíš jako pravdivá, že ten člověk prostě k tomu má ten vztah za ten celý život, že s ním jako vyrůstá, tak já si myslím, že i k té pokoře, jestli si můžu dovolit pokorně tvrdit, že pokornej poměrně jsem, ale tak. Já jsem jenom hruška. Máš rád hrušky? Ne, mám alergii na hrušky. Zajímavý. Ale mám to, jak spray se rozděluje jako člověk na různý typy těla, jaký můžeš mít, tam můžeš být buď typ jablko, nebo typ hruška, anebo ještě nějaký třetí typ. Meruňka. Nebo, jo? Ne. Ty to znáš? Ne. Ne. To byl vtip. Dobrý, tak možná budu typ hruška. A zatím si říkám jako typ jablko, takže ani to jablko. Nám z toho sedí. Jako. ještě k tomu songu s tím Pedrem, jo? Ano, pojďme. Páč, dneska songy může každý psát, ze všech nároků dost uber, dneska stačí být youtuber. Mm. To byla jako narážka na některé songy, které skladají youtubery vloženě? Jo. Já? Ano, tak ono, mě právě volal Pedro, že teďka, já jsem přemýšlel, youtubera ani neznám těma jménama, to jsou, nevím, jo, prostě tak víte, jak se začalo objevat ty šílenosti, že každý youtuber najednou začal dělat ten song, tak on říkal, jako pojďme udělat něco o tom, že dneska fakt to může dělat každý, já jsem říkal, jo, to je dobrý téma, tak jsem napsal tohle. A teď jako nevím z hlavy ty jména, ale kolikrát to, co je první v trendech, to je vyloženě šílený. A protože to vlastně nevíš jména, nebo nechceš říkat? Já se přiznám, že ani nevím. Jo. Jo, a kdybych věděl, tak bych asi neříkal. To se nehodí. Ale tak to asi člověk může poznat sám, že ty věci jsou vlastně dělané jenom jako pro views a toho skillu tam třeba
moc není, ale že takovéhle věci mají prostě řádově víc línutí, než prostě nějaký třeba dobrý repy a takhle, protože, ale tak to jako, někdo se proti tomu jako ohrazuje, že to je špatně, já s tím problém nemám, prostě mají ty subscribers, tak co by prostě pro ně nedělali, ať už sebe blbší songy, není problém. Taky ten song není o tom, že to jsou prostě břídilové, který tohle nemají dělat, je to o tom, že z nároků do stuber, dneska stačí být youtuber. Jo, jasně. A je naopak nějaký song youtubera, u kterého si řekl, OK, překvapil, to bylo jako dobrý. Určitě teďka aktuálně Fety Pillow. Líbil se ti ten song Fety? Jo, tak Fetyho já osobně mám rád a věděl jsem, že nějaký ten talent na tohle v sobě má a tímhle jsem mi to potvrdil, protože je to fakt dobrý. A z dalších... A v čem je to dobrý? Jaký je rozdíl mezi Fetym, který to udělal dobře a jinýma youtuberama, co to dělali pro views? Já to asi nevidím úplně. Je tam lepší flow, lepší rýmy, nápaditější celkově ta flow. Má to prostě větší kvalitu. Je to podobně, jako když se podíváš na hnusný a dobrý obraz. Někdo to prostě nepozná. Mm-hmm. Jo, ale většina lidí prostě ví, že tam prostě ta kvalita je znát. Neříkám, že to je úplně Eminem, ale prostě člověka to baví, netahá to za uši, šlape to, je to dobrý, je to dělaný u profíka, u Ondřej Žadkuleka v Rooftopu. A prostě podle mě tomu nejde jako nic vytknout. Aha, OK. A jak se znáte s Pedrem vlastně? Jste natáčeli, pro lidi, co neví, tak ten song, o kterém se bavíme, tak natáčeli s Pedrem. Mm-hmm. Jste spolu a jak jste se k tomu dostali? Říkáš, že ti Pedro zavolal, tak vy jste se asi znali už předtím, ne? Já myslím, že Pedro, já jsem nějak zaregistroval, že mi komentoval nějaký videa, možná song Vlasy. Aha. Že k tomu se jako vztah, tak já jsem říkal, wow, tady někdo musí 3/4 milionu views, teda subs a tady komentuje mi věci, tak jsme se nějak občas komentovali na YouTube a pak mi nějak našli, jestli nedáme nějakou schůzku, tak jsme se potkali a sedli jsme si, Pedro, strašně fajn tip. A já jsem ho pak pozval, myslím, k sobě do klipu jednoho, k písničce 26 a myslím, že tohle bylo až potom, že ho napadlo, že bychom mohli udělat tenhle ten song. Což jsme udělali. Myslím, a to jste to... složili na místě, anebo jste si to nějak, nebo si to připravoval předem, nebo jste to skládali spolu? Já jsem to napsal, on mi zavolal, že má tenhle nápad, že by šlo udělat společně song na tohle téma. Já jsem říkal super, tak jsem to napsal a za nějakých 14 dnů jsme to třeba nahráli u mě. Aha, OK. A no, ty jsi psal text? Já jsem to jako i hudbu sedělal. Další jako tvoje taková písnička výrazná, tak je, jak se to jmenuje, kočka, mám doma kočku. Mám doma kočku, ano. Mám doma kočku. Máš doma kočku? Kočku doma mám, ale je to překvapivě jeden z nejčastějších dotazů, jestli doopravdy mám doma kočku. Protože vás lidi, když napíšou písničku mám doma kočku, tak jak jinak pro boha bych to měl říct, než takhle. A jo, já myslím, že i ten text, že je dostatečně autentický na to, aby jako šlo poznat, že opravdu jsem si to nevycucal z prstu. A víš o tom, že se prý dělí lidi na psí lidi, co mají radši psy a co lidi, co mají radši kočky? Slyšel jsem o tom. A ty seš ten typ, co má radši kočky, jo? Já mám rád zvířata vůbec. Když mám doma kočku, tak musím asi říct, že mám radši kočky. Kdyby ses mohl vybrat, jestli chceš doma kočku nebo chceš doma psa? Kdybych se musel vybrat. Musel vybrat. Asi kočku, už jenom proto, že pes se musí venčit. Kočka se venčí sama. No. Takže asi z tohohle vyloženě důvodu mojí pohodlnosti bych zvolil. Na druhou stranu ten pes by mě se třeba občas zmazlil a nerozdrásal by mě, no. Takže to by bylo na zvážení. A já nemám rád kočky, protože mně přijdou takové, jakože si neváží toho, že se člověk o ně stará. Přesně tak. Jo, že jsou, někteří tomu říkají, že jsou soběstačné, ale přijdu falešné kočky. Máš to tak? I to je názor, já říkám, já už jednu mám doma, nemůžu o ní říct křivý slovo, možná poslouchá a nerad bych to doma schytal. Nemůže říct křivý slovo, proto si o tom natočil písničku. Tak. No a potom tady ještě jedna věc, na kterou bych se tě rád zeptal. Mm-hmm. Rádi píšem na cizí zeď. Výborně. A jed střída další jed. A to, co další jed, plodí další jed. Plodí další jed. Co je tvoje práce na tom? Refrém? Moje práce je text refrénu. To je... Rádi píšem na cizí zeď, další jed, plodí další jed. A to, že každý může mít svůj hlas, neznamená, že musí soudit nás. Mm-hmm. Tohle. A co je pravdy na tom, že Emma Smetana... Nějak se na něm taky podílel, ne? No ono to bylo celý takový trošku absurdní. My jsme tam byli v místnosti, to bylo, tam byl já, Kazma, Fíďa, producent, ta Emma tam myslím byla, a ještě další Brůča, což je Kazmův, teď nevím přesně tu pozici, nějaký spolupracovník. A teď jsme teda přemýšleli, jak jsme jako brainstormovali, a teď ten Brůča řekl, no a co tam nějak zakomponovat slovo zeď?
jako facebooková zrovna, hm, to je dobrý. A teď Emma řekla, cizí zeď. Jo, to není špatný. A potom jak Emma teda odjela a já jsem to dopsal. Takže takhle, jestli se vzpomíná dobře, jak to bylo takhle. Aha, aha. Takže vlastně, a Emma je ale v titulkách napsaná jako, že se vlastně, podílela na textu vlastně. Jo, vlastně zeď je dílo Brůši, cizí je dílo Emmy, zbytek je dílo moje. Takhle. Jestli se dobře vzpomínám, já myslím, že si dobře vzpomínám. Aha. A co ty osobně říkáš na ten spor Aleš versus Kazma? Hele, mně to přijde jako zbytečně vyhrocený. Jo? Ani vlastně moc nevím, nevím proč, ale mně přijde, jako, jestli ten účel ve finále je dobrý, což je, tak za mě jako vlastně v pohodě. Mm. A ty, když jste začali psát tu písničku, když jste ho připravovali, tak vy jste věděli, co bude obsahem toho videa těch 15 minut před tou písničkou? Jak moc jste věděli, ta písnička bude ve finále vlastně prezentovaná? My jsme... já jsem jako mě osobně se vyřešil, že o to ani nějak nešlo. Že mě šlo celý o tom, aby to byl dobrý song, aby to mělo dobrý smysl. Aha. A že předtím bude podaný to, jak to nejspíš bylo, jo, to jako v klidu. Nicméně bylo v plánu, že ten Leoš, že se mu to přinese takhle a že se mu to přiložil a řekne, Leoši, jsi prostě king, tak tady máme tohle, tak kdyby si s náma třeba zaspěl poslední refrén, bylo by to super. A bylo jako, byli jsme přesvědčení o tom, Okazma byl přesvědčený o tom, že ten Leoš na to kejvne a že to prostě bude jako velký závěr, že tam jako dají i s tím Leošem, což teda nakonec nevyšlo. Uh-huh. Což je škoda, a pak z toho vznikne i takový různý třenice. Jo. No, což je škoda. Ale vy jste to dělali primárně jako projekt, jako písničku, předpokládám. No jasně, my jsme to dělali, prostě, myslím, že všichni ty lidi, co tam se na tom podíleli, to dělali z toho důvodu, jo, tam třeba jako nikdo za to nedostal peníze žádný. Vůbec, jo. Tam šlo o to, že uděláme song, který bude hit, bude to dobrý song, a co se vybere, půjde na oběti dopravních nehod, což jako proti tomu nemůžu říct ani popel. Mhm, okej. Okay. Na Wikipedii jsem se taky dočet, že jsi žebřík 2017 v kategorii objev roku. To jsi vyhrál nebo nominace? To jsem vyhrál. To jsi vyhrál, OK, tak to jsi vyhrál. A pak je nominace na cenu Český slavík 2018 v kategorii objev roku. Nominace na ceny Anděl 2018 v kategorii objev roku. A tyhle už jsem prohrál. Paradoxně obě vyhráli moji kámoši, který se jmenou Miraj. Aha. Kterým ty pomáháš? Přesně, takže já jsem to textuješ? Vlastně vyhrál. Já takhle. Já jim nepiju celý texty, u pár jejich songů mám třeba třetinu, polovinu textu. Nebo takhle, jo, s kým je rád, pošle něco na revizi, když se neví rady. Takže takhle, takže jako s nima taky spolupracuju, takže je to i částečně moje. A můžeš být pořád ještě objev roku, nebo to je jenom... To už ne. Už nemůžeš, jo? Tak to si promeškal. Jednak vlastně. Proto, že Slavík se zrušil. A na něho prej jenom vynechali jeden rok. No, tak to se tak jako říká, ale spíš se říká, že to zrušili úplně. Uvidíme. Aha, nikdo neví. A já jsem viděl, že na ten objev roku je šance jenom jednou, proto jsem tomu věnoval, zejména v tom Slavíku je dost energie. Byl takzvaný slavičí týden, což znamenalo, že bylo třeba 4 streamy denně. Uh-huh. A prostě dělal jsem různý videa a takovýhle. Tak což nakonec to skoro stačilo, ale ve finále mě těsně přehli Miraj. A tak byla to sranda. A zas ono, jo, kdyby se ten objev vyhrál, tak třeba to zvedne nějakou návštěvnost o něco, nebo nějaký views o něco, ale zase kariéru to taky neudělá. Jo. Takže mám naopak radost třeba o to večer třeba ocení Zlatá deska za album Vlasy, protože to znamená, že opravdu dost lidí si to koupilo, dost lidí to poslouchá a to je vlastně, je to měřitelná nějaká metrika, což je důležitější než nějaká anketa popularity, řeknu. OK, teď jsem se tě chtěl něco zeptat, tyvo. Počkej. A co to bylo? Jo, já vím, ty jsi mi tady před natáčením, tak jsi mi říkal něco zajímavého, ale nevím, jestli to může říct na kameru. No to nevím, záleží, co to je. A hledně cen hudebních. Jo, asi si myslím. No jak to řekni. Dneska jsem byl na castingu moderátorů, rozhodně moderátora ocenění Anděl, že bych letos moderoval Anděli, ale vzhledem k tomu, že to byl šílený provar, tak si úplně nemyslel, že to jako dobře dopadlo. Ale bylo dobře, když tam přišel, já jsem si připravil nějakou veselý vstup na úvod jako pořadu,
A potom... Na ten casting. No, no, no. Oh. A já jsem v životě na casting, nic jsem nemoderoval nikdy, ale jako holky, co Sanděl mě oslovil, jestli bych tam nechtěl, tak jsem říkal, ten den nemám co, tak, tak se tam zastavím. A to je vlastně jedna z takových jako předzvěstí toho, jak to celý dopadne. Já jsem tam seděl v té recepci, čekal jsem, až půjde přijdou. A přišel týpek, mával na mě, já říkám, dobrý, on jde teda casting, a říkám, jo, tak se sednul ke mně a tak. Tak se sednul a jo, oni jsme kecali potom, no tak, a co vy teda děláte, čím se živíte? Já jsem říkal, no já jsem písničkář. A ještě takový jeden, dva dny jako zajdu do práce. Jo, tak jako pro radost. Jo, jeden, dva dny do práce. A jinak jste teda co? No, to jako písničkář se dá říct. A k tomu vaření jste se dostal jak? Okay. Tak já říkal, prosím. A to ukázalo, že mu tam zháněla casting nějakého Masterchefa nebo někoho. Takže jsme se tak trošku jako, jo, trošku taková... A vtipný výstup si udělal, jo? Který se ukázal, že byl dost trapný a jako vtipný nepřišel. A doufám, že to nemusím opakovat, že nechci. Ale nakonec to bylo docela fajn, myslím, jako, že to asi nedopadne, což si myslím, že je dobře pro celou českou televizi, ale... No ono je to docela, já vždycky mně přijde, že moderovat tyhle ty události je vždycky to moderátora strašně těžký, protože v tom publiku sedí lidi, vůbec nereagují na nic, mi přijde. Tak můžeš být jako jak vtipný, jak chceš. Jak na tom castingu. To možná, jo takhle, tak oni asi byli takový oni kvůli tomu, aby to publikum, jinak se všichni jako drželi, aby nevyboukli smíchy. Tak to bude ono, stanu, teď jsme jim udělali radost. No já vím, Ondra Sokol tak moderoval snad Slavíka. Teďka Slavíka, vlastně když jsem tam byl. A mně se to líbilo, jak to moderoval. Hele, mě vlastně taky. Bylo to, jako pak ty reakce těch psuli, lidí, že? Bylo, no jasně. No se, to už se nezavděčí. No tak hodně štěstí, no prostě. Jak to jde a máš teda lepší publikum, než bývá na těchto z těch akcích. Ale tak, většinou je to chyba toho moderátora. Jo, jasně, jasně, přesně tak. Kromě tohohle z toho, tak zmínil jsi teda, budeš moderovat Anděli? 100%. Jo, 100%. 150% tak máš křest Alba v září, jsi říkal? V říjnu. Těsně vedle. Tak budu rád, že dorazíte. A ještě něco připravuješ? Budu rád, když mi hodíte follow na YouTube kanál, kde se dějou docela věci. Tam dávám poměrně hodně videí. Pojďme udělat trošku prvničko. Normálně já si myslím, že ty máš víc odběratelů, jak já. Ty máš kolik, Stanislava? Ty máš 75 tisíc a já myslím, že mám... Tyjo... Myslím, že mám jenom 69, nebo 68. 68. Hamba, že já se vlezu. Hamba, hamba. Takže dejte mně odběr, lidi. Tak. A pak dejte odběr Pokáčovi. Budu rád, tam hodně videí, jestli vás to zajímá. A jsou tam písničky hlavně tvoje? Taky různě nějaký vlogy a takový ptákovi. A Instagram jedeš? Jo, jo, to mě baví, tam to taky docela... funguje, takže na Insta taky. A Facebook jdeš? Taky, i když to už je takový pro důchodce, že? Ono jako nedávno to bylo takový moderní, teď už je to bylo nějakou vyčpělej. Ale jo, tam jako třeba takové události, jako třeba koncerty, ty se nejlíp furt dělají na tom Facebooku, no, že, tam, že tam je taky a Twitter speciální. Jedeš? Ten ne, já nemám názory. Aha. Takže Twitter nevyužiju. A Snapchat? To jsem nějak přešel Insta storyčkama. A teďka, jestli, a to je možná ještě ta poslední sociální síť. Znáš aplikaci TikTok? Ne. Neznáš. Bude se o ní mluvit teďka. A je to hudební aplikace. Jo. Ne, je to Musical.ly. Znáš Musical.ly? Musical.ly znám. Slyšel jsi od Musical.ly? Mm-hmm. Tak je to vlastně Musical.ly předělaný. A lepší, jo? A to je jako to samý? Nebo... No, je to něco to samého. Ale od někoho jiného, jako? Ne, je to, myslím, jo. Že je to od nich, mm-hmm. od těch lidí, že to jenom přejmenovali. A prej to má teďka strašně jako nárůst a tak. Mm-hmm. A je to vlastně hudební hodně. Mm-hmm. Ale nevím, no. Ještě. Jo, tak vlastně ty nové věci, to je hezký, no. Super, takže Instagram, Facebook, YouTube a koncert v říjnu. A nebo doražte na jiný koncert, jejich mraky, mám je napsaný na svém Facebooku. A webovky. Nebo na Pokáč.cz, tam jsou trošku zastaralý, tak se nezlobte. Dámy a pánové, to byl Pokáč. A Pokáči, děkuji ti moc, napište do komentářů na stupnici 1 až 0, jak moc se vám líbila ta písnička, kterou jsme teď dneska složili a budeme se na vás těšit. Já se na vás budu těšit někdy příště. Mějte se krásně a děkujeme za pozornost.